Dnešní téma je domobrana, domobranectví, obrana svého domova. Je ten důvod, proč téma domobrany je vůbec zapovězeno tím, že i Adolf Hitler se bál napadnout svým Blitzkriegem Švýcarsko, protože by věděl, že by zhořela první křižovatka. Je to ten důvod? Zaměřil bych se na to, co vlastně domobrana je, jo? Domobrana je uskupení lidí, kteří, když vidí, že selhává a kolabuje celkový systém, tak se řídí základními principy, jako je ústava a základní listina práv a svobod člověka. Čili zákony 1 a 2 z roku 1993 sbírky po rozpadu ČSSR. Ta je nadřazena všem zákonům a systém to samozřejmě umožňuje, byť se to asi složkám České republiky nebude líbit, ale nic s tím nemohou dělat. Já si fandím, protože tam, kde systém selhává a není vůle to řešit, tak se nedivím těm lidem, kteří chtějí hájit, jak ty říkáš, boj do můj hrát. A nevidím jediný důvod, proč by lidé nemohli utvořit takové uskupení, které bude eliminovat případné živly, které policie nebo případně armáda nestíhá. Čili suplují víceméně tu funkci a věřím tomu, že by bylo špatné tyto uskupení perzekuovat, protože nedělají nic jiného, než obhajují svoje osobní a ústavní práva. Nebylo by důvodné domobranu organizovat, pokud by systém státního řízení fungoval tak, jak má. A pokud občanská nespokojenost usoudí po nějakých měsících, případně letech, že funkční státní aparát nejde v souladu s ústavou a zákony České republiky, pak je samozřejmě na lidech, že vezmou tu moc do svých rukou. Mě napadá možná, že propagandisticky se využívá ta reminiscence, že vlastně z klasických domobran, které vznikaly v roce 45, což byly Rudý gardy, se vytvořily o lidové milice a co lidové milice byli pamětníci vědí. Není to třeba tím, že úmyslně vůbec to téma domobrany je zhazováno tím, že se srovnává s těmi Rudými gardami a lidovými milicemi? Tak lidové milice byly samozřejmě popratné komunistické straně. Byla to soukromá armáda UV. No. Byla to soukromá armáda UV, potom do toho vznikali pomocníci a já nevím, různé živly, které víceméně se snažili perzekuovat normální žijící občany. Je třeba se na to dívat tak, že v roce 49 vznikalo JZD, tak taky místním sedlákům asi bylo proti vůli, že když budovali několik set let svoje hospodářství, tak přišel nějaký asociál z KSČ a pod hrozbou Jachimova nebo s vidlema v ruce ho přinutil odevzat krávu do JZD. Čili tady bych to jako víceméně asi nesrovnával. Ale jestli to není ten důvod, proč... A dál ta domobrana je spíše systém toho, že to je uskupení lidí, kteří buď jsou nějakým způsobem emocionálně zapojeni do toho fungovat jakoby škodlivě a zneužívat té domobrany pro nějaké vlastní názory, nápady a potom ta zdravá domobrana, která chrání nějaké teritorium před nějakými živly, to znamená, že je domluvených na nějaké ulici XYZ sousedů a když bude někde nějaký nepořádek a policie evidentně nestíhá, no tak se zvednou a v té potenciální lidské síle třeba 20 lidí najednou umravní nějakou domácí situaci. Jo. Tam bych to neviděl jako škodlivou záležitost těch místních lidí, jo. Ale zase musí to někdo organizovat. Nemůže to být nějaké spontánní, protože bez velení pěchota fungovat nebude. Jasně, vlastně už mi odpověděl na tu otázku, co by domobrana asi měla dělat. A nastínil si mi další otázku, a tak kdo by ji měl zřizovat, když má být velení? Tak kdo by ji měl zřizovat? Může to být jednak člověk, který již v nějakých ozbrojených složkách
působil a má tu chuť a vůli pro tu místní komunitu pracovat a dělat. Ale samozřejmě může to být i nějaký charismatický člověk, který je všeobecně uznávaný v okolí jako člověk s přirozenou autoritou, za kterým ti lidé půjdou. Je to něco jako když je dobrý a špatný starosta. Za dobrým starostou, který má za sebou výsledky, ti lidé půjdou a budou volit znovu. A za člověkem, který jenom parazituje na funkci, tak ti lidé ho v dalším volebním období prostě odstřelí. A není to to, čeho se vlastně ti mocipáni bojí, že by tady byl lídr s odhodlanými lidmi? Já si myslím, že ve vrchním velením taková hruza nebude, protože to bude spíš na lokální úrovni. To nebude takového globálního rozsahu, že by to mohlo ohrozit ty naše papaláše v tom, že by jim to sebralo korytka. Já nemyslím korytka, ale že by to mohlo vůbec smést, že prostě by nastala doba, kdyby se v té domobraní staly opravdu zase nějaké nové milice, které by si řekly dost a jdeme proti vládě. Není tam spíš ta obava, že by se to mohlo takhle zneužít? Jako zatím jsem nezaregistroval nějakou vnitřní nebo osobní sílu nějakých lidí. Mně se třeba líbí některé dokumenty, které sleduju na YouTube, kdy opravdu policisté, když přijedou na nějaký zákrok, třeba na nějakou sjezdovku nebo do nějaké restaurace, a ten člověk je vyzve, řekněte mi to jménem zákona a já potom budu dělat opatření a policie sklapne, protože jménem zákona to není, je to jménem nějakého vládního opatření, ale není to jménem zákona. To znamená, že tady selhává celkový systém organizace toho, že lidé jsou neustále nuceni žít pod strachem, což přirozeně vyvolává protireakci a la domobrany nebo lidí, kteří už těch falešných předsudků mají na mysli dost. Jo. Já vím, že tady máme nějaký problém, narazím na covid a tak dále. On tady je, jsou tady problémy, ale každopádně pod tímto velením, kde vidíme, že jsou tam věci, které minimálně nepatří asi do tohohle rozhovoru, je třeba se nad tím zamyslet. Jo, lidi jde nějakým způsobem omezovat, ale ne tak, aby jsme z nich udělali otroky. Bavili jsme se tak teoreticky. Co Marek Obrtel a jeho aktivity? Chceš a jsi ochotný vůbec na tuto otázku odpovědět? S Markem Obrtlem jsem byl osobně, nemyslím si, že to je špatná volba, má dobré sveřepé názory, ale neviděli jsme se o podzimu, netuším, kterým směrem se ubírají jeho kroky, ale určitě co do domobrany má co mluvit. Necháme to, na kterou vlnu on se naladí teď. Jo, je doba, kdy neustále opatření střídají opatření. Nemyslím si, že to jsou šťastná řešení, protože nejsme vláda odborníků, ale diletantů, podle mého názoru. No a pokud Obrtel do toho vstoupí nějakým jiným know-how, které začne fungovat na tom, aby se ta společnost uzdravila, nemám s tím vůbec žádný vždycky problém. Tak, já děkuji za odpovědi na mé otázky a budu se těšit na příště. Taky.